minulém díle se sdílela radost. My v tomto díle trochu zesmutníme, ale to vše má ve volejbalovém výkonu svůj význam. Psycholog Paul Ekman zásadní měrou přispěl k tomu, že se komunita psychologů shodla na tom, že existuje 6 základních emocí. Strach, vztek, radost, smutek, údiv a odpor. Video studie dokládá některé z nich. My se v dnešním díle dotkneme především emoce smutku. Mírnější formou smutku jsou výrazy střízlivé nespokojenosti, které jsou neuvědomované. Často má zklamání formu vědomou a nezakrývanou. Někdy naopak zadržovanou, s tendencí ji neprojevit jako zklamání, ale spíše jako odhodlanost k dalšímu boji. Jindy propukne zklamání až do pocitu zahanbení, projevovaného někdy i teatrálně. V jiných případech je zklamání na hranici další emoce, vzteku. Jak to vidíme u Němce Grozera se sympatickým neverbálním gestem omluvy na konci. A na závěr tu jsou slzy zklamání, které ke sportu rovněž patří. Ruský trenér Šlapnikov sice tvrdí, že se emoce nemají veřejně projevovat a hrát za všech okolností poker face, což může být jistý druh psychologického boje, ale ne každý tento přístup sdílí. Přidáme 3 zásady k zapamatování. Za prvé, člověk není stroj a negativní emoce mají v životě člověka význam stejně jako pozitivní. Za druhé, negativní emoce mohou sloužit jako motivační prvek, pokud nepřejdou do zklamání či rezignace. A za třetí, slzy smutku a zklamání jsou budoucími slzami štěstí. Přesně jak to říká poslední slogan. Prohra je negativní dobro a má v životě sportovce a člověka vůbec velký význam. A jak konkrétně proměníme slzy smutku v slzy štěstí, nám ukáže příští díl.